Holky, fandíte Viktorce, chodíte na domácí zápasy? Ano, no. Jo, na každý chodíte? Ano, občas. A jak fandíte, pořádně? Jo, ano. A co dneska útok na Mira, stáhli jste dlouhou frontu? Ne. A za kým jste přišli? Za Pilařem. Za Kozáčka s Novoloma. Sbíráte autogramy našich hráčů? Jo. Kolik jich máte? Hodně. Hodně. A tak takhle, kdo vám chybí? Kovařík. Hejda. Já? Ještě někdo? Ne. Takhle už všechno? Takže příště byste uvítali Honzu Kovaříka s Lukášem Hejdou, jo? Jo. Tak jo, díky. Fandíte? Já už fandím, ještě když to byla Škoda Plzeň vlastně, takže už dost dlouho. Takže teď si v podstatě ty poslední roky jako fanoušek užíváte taky? Ano, samozřejmě. Samozřejmě pracovně jsem daleko hodně vytížený, takže zase nemchodíme na zápasy. Bohužel, když jsem tady jenom. No. Co autogramiáry, chodíte často? Chodíme tady i jsme byli v Bauhausu. Jo, výborně. Koho máte teda, jenom takhle ten Bauhaus a tady kluky? Ano. Zatím takhle, no. Kdo vám je herně nebo jako lidsky bližší, Venca nebo Matuš? Venca. Venca, výborně, děkuju vám. Matuši, co na to říkáš, čekal jsi, že přijde tolik lidí? Tak je to pěkné, no, ten zájem má těžší a jsem rád, že dorazil tolik fanoušků. Když jsi byl malý, sbíral jsi autogramy? Občas ano, podaroval jsem mi, ale nějak moc jich nemám. Co, už tě bolí ruka? Zatím ještě ne, ještě to je v pohodě. Veny, co tomu říkáš, čekal jsi, že přijde tolik lidí? Nečekal jsem, pořád tady lidi jsou, takže nevím, kde je ten konec. No, ten konec ještě přijde, když jsi byl v Německu, bylo tam taky takhle hodně PR akcí? Taky tam bylo hodně lidí. A dá se to srovnat, nebo tam přece jenom ještě bylo víc lidí? Tak my jsme tam měli tu autogramiádu společnou celou, tak na to přišlo hodně moc lidí taky. Ještě se zeptám, když ty jsi byl malý, sbíral jsi taky autogramy? No. Asi ne, ale samozřejmě, když jsem byl takhle malej, tak bych byl rád za každý takový autogram, ale spíš jsem se na ten ani fotbal nedostal. Výborný, děkuji ti.